může nabídnout najprostší slide show. Jste živý světlý illustrace. Na začátku se mluvilo o tom, když jsme spustili tuhle šílenou věc. Úplnej závěr v tuhle chvíli. Jestli chcete vidět tu největší parádu, všech 40 atletů najednou, ty nejlepší triky, všechno dohromady. Připravte si foťáky, připravte si vaše hlavy, jsou schopní to zaznamenávat, protože tohle bude